Dobrý večer ještě jednou. Těší mě, že jste se sešli v takovém dvojném počtu vlastně na diskusi o Sýrii a o současné vlastně situaci v Sýrii a o syrské revoluci. Určitě jste o tom vlastně hodně informováni, celé to dění je vlastně hodně medializované. Určitě jste se taky zajímali vlastně o arabské jaro, které v podstatě začalo na sklonku předloňského roku v Tunisu a šíří se v podstatě stále po blízkovýchodních, hlavně arabských zemích. Dneska se teda budeme konkrétně zabývat v Sýrii. Já bych tady rád přivítal naše vzácné hosty Sandru a Kali Vitarovi, kteří jsou vlastně českosyrští občané a aktivisté. Dále bych taky rád přivítal Asima Atasiho, který je vlastně taky z Brna, je taky Čechosyřán a všichni vlastně se velice zajímají o tom, co se vlastně děje u nich doma. Sandra vlastně má dost specifickou zkušenost, určitě jste slyšeli vlastně o jejím vlastně případu, kdy byla ještě poměrně nedávno, více než vlastně měsíc vězněna v Sýrii vlastně ve vládním vězení, tak vlastně o tom to vám tady potom určitě taky řekne. Vlastně ta diskuse je koncipovaná tak, jsme právě přemýšleli, jak to vlastně všechno koncipovat, protože ta situace v Sýrii je hrozně složitá a vlastně je dost těžké to pochopit přesně, co se tam děje a jaká vlastně třeba ta politika tam byla těsně před tou revolucí, pokud vlastně neznáte ty souvislosti, ale tak je to vlastně u celého Blízkého východu. Určitě tady je spousta takových studentů z mých kurzů, tak to tušíte, jak je to komplikované. Takže já jsem si úplně na úvod a teďka doufám, že do toho nějak nezavřednu. Já jsem vlastně na 10-12 slajdů se mě v podstatě podařilo nějakým způsobem zkomprimovat syrskou historii ve 20. století a vlastně možná z toho lépe potom pochopíte, jakým způsobem to dospělo do té současné situace. Takže já se teda jenom úplně na úvod bych vám tady teda ukázal pár teda slajdů v podstatě od rozpadu Osmanské říše až do současnosti. Tady úplně na tom prvním teda vidíte arabskou mapu Sýrie, jako kdyby toho současného státu. A jenom pro zajímavost ty vlajky tady všechny kolem, abyste si udělali představu, jak to bylo složité, tak vlastně to všechno jsou vlajky, které byly v Sýrii používány během 20. století až vlastně do současnosti. Vlastně taky k pochopení té situace v Sýrii a obecně na Blízkém východě samozřejmě nestačí, když znáte nějaký historický data nebo nějaké vlastně politologické jenom informace, když o tom máte, kde kdo byl prezident, ale musíte taky vědět něco víc. Třeba kdo tam žije a nestačí jako vědět, že Blízký východ je převážně muslimský nebo sunnický, je to tam daleko komplikovanější. A vlastně tady já doufám, že na to vidíte i zezadu, je to teda, ta mapa je v angličtině, bohužel jsem to nestihl přeložit, ale předpokládám, že všichni vládnete anglicky. V podstatě Sýrie je většinově vlastně muslimská sunnická země, ale je tam velký množství různých dalších komunit, které vlastně v tom současným konfliktu taky vlastně hrají roli, nebo respektive celé 20. století jsou velice důležitý v politice. Takže tady třeba tady vidíte to, někteří jsou označeni jako šíté, tak to jsou většinou, to je takzvaná komunita nebo náboženská skupina Alávitů, která je velice důležitá v syrské politice, i třeba proto, že ten stále teda současný prezident je právě tady z této komunity. Tak v Sýrii žije asi 10% křesťanů. To se je obecně zažitá představa o Blízkém východě, že to je jenom muslimský region, ale že tam samozřejmě jsou tam židé a jsou tam také křesťané, jsou tam jiná náboženství. Pak tady vlastně na jihu Sýrie je území, které je zase obydleno zvláštním náboženstvím nebo náboženskou skupinou drůzů, která zase hraje v blízkovýchodní politice velice důležitou roli. A pak ještě tam vidíte některé další skupiny, ale to už vlastně nebudu komplikovat, případně potom se k tomu můžeme vrátit v té diskusi. Jenom úplně, nechci tady vůbec zabíhat do historie a něco tady říkat o starověku a o tom starověkém vývoji a vývojích a panovnicích, ale jenom jsem chtěl vlastně připomenout, že Sýrie je v podstatě historický region, na rozdíl třeba od Jordánska, což je v podstatě úplně umělý stát, vytvořený ve 20. století, tak Sýrie v podstatě ten původ toho názvu už vlastně sahá do starověku a do doby, kdy tam byla římská říše a později. A zase, abychom se jenom věnovali spíš té současné politice, tak vůbec vlastně pro vývoj celého Blízkého východu byla velice důležitá etapa zhruba 400 let, kdy Blízký východ ovládala Osmanská říše a samozřejmě tam tomu životu a politice vtiskla celkem jako kdyby výrazné znaky.
a Osmanská říše vlastně ovládala území i vlastně té současné Sýrie až vlastně do roku 1917-1918. Takže je to relativně nová historie. Když v podstatě Osmanská říše byla poražena v první světové válce, tak ji vlastně porazili Angličani, Francouzi společně s arabskými vlastně armádami. Nicméně zase celý Blízký východ už v podstatě si mezi sebe rozdělili vítězné velmoci v roce 1916 tajnou Sykes-Picotovou dohodou, takže v podstatě arabský nacionalismus a v podstatě arabské jakoby národní tužby o založení státu v podstatě nebyly vyslyšeny po první světové válce a v podstatě většina toho arabského Blízkého východu se dostala jako kdyby pod nadvládu západních velmocí. A tady zase můžete vidět Sýrie, jako kdyby je ve francouzské sféře vlivu. V roce 1918, úplně na velice krátký okamžik historie, v podstatě jenom na dva roky, vznikl vlastně nezávislý stát Sýrie, protože to byl vlastně ten původní požadavek těch vůdců arabského nacionalismu, aby tam vlastně vznikl vlastně velký arabský stát, s čímž ale nesouhlasila Francie, právě protože jste si určitě pamatujete tu předešlou mapu, kde zase to syrské území bylo právě vyhrazeno Francii. Takže francouzská armáda poměrně snadno porazila arabskou armádu a de facto to celé území se dostalo pod vládu Francie. Vznikl tam takzvaný francouzský mandát Sýrie, ale ten vývoj zase toho mandátu byl poměrně komplikovaný. Tady jenom zase si můžete udělat představu o tom, že vlastně v Osmanské říši neexistovaly, nebo víceméně neexistovaly nějaké politické dělení podle náboženství, nebo podle nějakých náboženských právě skupin. A s tím právě třeba přišli hlavně Francouzi a Angličané, jako kdyby na základě té zásady rozděl a panuj. Samozřejmě bylo jednodušší rozdělit to území mezi různé komunity, které zase navzájem různým způsobem zkomplikujete jejich vztahy, některé budete podporovat, některé zase budete potlačovat. Takže de facto Sýrie byla rozdělena na vlastně několik jako kdyby států, které spadaly do toho mandátu. Z toho byl potom ještě vyčleněn Libanon, ale ještě vlastně vidíte, tady vlastně jako kdyby byl alavický stát, tady vlastně byl Alexandréta, Aleppo, oblast Damašku a ještě vlastně jako by druzský stát na jihu. Jo? Takže tak v podstatě začalo to sektářské dělení, které v podstatě na tom historicky na tom Blízkém východě zase prostě nefungovalo v politice. Ten, já nevím, asi tady možná ani nemá, spíš se na to jenom tak v rychlosti podívat, já vás tady nechci zase zatěžovat nějakými historickými daty, ale skutečně ten vývoj i v tom francouzském mandátu byl velice vlastně komplikovaný. V podstatě tam vznikla v roce 1930 třeba jako v podstatě republika Sýrie, která ale stejně byla stále pod velice silným francouzským vlivem. V roce 1925, ještě teda předtím, tam vypuklo vlastně velké povstání proti Francii, které bylo zase dost brutálně potlačeno, jak Francouzi to celkem dobře uměli. Když třeba přijedete dneska do Damašku, když se tam procházíte po bazaru, tak vlastně vidíte nad hlavou vlastně tak jako střech, ten bazar je zastřešený plechovýma střechama a jsou v tom vlastně pravidelně jako kdyby jaké otvory, to je vlastně od francouzských kulometů, z francouzských stíhaček. Tam došlo potom další vlastně oddělení části Sýrie ve prospěch Turecka, což je pořád takovým trošku jako kdyby bodem sváru, ale není to zase tak aktuální momentálně. Pak zase za druhé světové války část vlastně druhé světové války spravovala Sýrii vyšistická Francie, pak byla poražena svobodnými Francouzi. Až vlastně v roce 1946 došlo k vyhlášení samostatné republiky a Francie se definitivně z toho území stáhla po druhé světové válce. Tady potom tady vlastně zase, on je taky důležitý sledovat ty symboly, ona se to různě zase znovu objevuje, právě toto je ta syrská vlajka, kterou vlastně dneska používají ti revolucionáři, kteří teda bojují proti tomu režimu. Sýrie vlastně po tom, co získala nezávislost úplnou, tak potom vlastně to období konec 40. a 50. let bylo relativně nestabilní a bylo tam několik vojenských převratů. A
taky tam potom začalo v podstatě bližší vztah se Sovětským svazem, ale ještě to nebylo zdaleka tak výrazné jako později. V roce 1958 došlo vlastně ke sjednocení s Egyptem a snaha vlastně o vytvoření federace, o v podstatě ideu nějakého zase panarabského státu, jenže ten stát vlastně byl mezi tím byl rozdělený vlastně Izraelem, takže v podstatě ty území spolu vůbec nesouvisela, ten projekt byl potom docela brzo se ukázal jako kdyby neúspěšný, což zase má to daleko hlubší souvislosti. Pak zase následovala série vojenských převratů, až vlastně v březnu 63. při dalším převratu se dostala oficiálně konci strana PAS, která zase je určitě dobré něco o ní vědět, zase v souvislosti s tím současným děním, protože de facto ten stále teda současný prezident syrský je právě tady z této strany. Šlo de facto o, není to vůbec žádná islamistická, naopak to byla velice kriby nacionalistická strana, která ale se zároveň snažila propojit arabský nacionalismus, syrský nacionalismus s myšlenkou socialismu. Takže to jsou ty hesla, jednota, rovnost, socialismus, to je heslo strany, nebo jedno z heslo strany BAS. Velice taková proti západní orientace a spíš teda orientace na východní blok a na Sovětský svaz. A zase i potom vlastně v rámci té strany BAS byly různé konflikty uvnitř a v roce 66 byl jeden zase významný převrat, kdy v podstatě už se dostala k moci skupina, nebo jeden z těch skupin, která teda převážela v té straně, byl Hafiz Asad, což je vlastně otec toho současného prezidenta, který potom velice dlouho ovlivňoval syrskou politiku. Ještě v roce 67 samozřejmě důležitý moment, ztráta Golanských výšin, porážka syrské armády v šestidenní válce. Tady zase jenom úplně v rychlosti bych rád představil teda toho velice důležitého prezidenta, který v podstatě stál za tím teda represivním režimem, který teda dneska v Syrii se hroutí. Asi jste slyšeli teda o Hafizu Asadovi, tady vlastně máte několik jenom obrázků z jeho života, kdy v podstatě on pocházel z vojenského prostředí, byl voják, pilot, později teda generál, ministr obrany, postupně vlastně převzal moc v rámci té strany BAS a stal se jim předsedou a posléze se stal jim prezidentem, de facto stabilizoval zemi, ale takovým velice represivním způsobem. Teď zase si můžete všimnout toho symbolu v podstatě pozměněného, který vlastně měla Sýrie vlastně v době jeho vlády. Zase jenom úplně ve stručnosti teda k té vládě Hafize Asada, která trvala tři dekády, což je teda poměrně hodně na to, kolik předtím vlastně bylo převratů a jak ta země byla nestabilní. Samozřejmě se pokračoval konflikt s Izraelem, pokračovala vlastně větší orientace Sýrie na Sovětský svaz, stejně tak jako ekonomicky, co se týká jakoby vnitropolitické situace, tak prostě proti té světské, nacionalistické a socialistické vládě toho prezidenta de facto krystalizovala islámská opozice, která byla vedena muslimským bratrstvem v Syrii a tam zase po různých vlastně střetnutích a útocích a represích zase ze strany režimu v roce 1982 následovalo vlastně velké povstání ve městě Hama, které bylo velice teda brutálně potlačeno syrským režimem. Asi hodně se to podobá, asi to potlačení toho povstání té dnešní situace. Ale tam tehdy vůbec neměli přístup novináři a v podstatě to, nevím, jestli to je nějak vůbec dokumentováno. Tak je ještě důležité v podstatě i v té rodině Asadu, i v té rodině toho prezidenta vlastně byl velký mocenský boj o moc a de facto až úplně na sklonku života Hafize Asada tam taky dochází ke konfliktu vlastně s jeho bratrem, ze kterého teda vyšel vítězně ten teda dosavadní prezident a ten nakonec v roce 2000 umírá a vlastně do toho prezidentského křesla nastupuje ten současný teda prezident Bashar Assad, který ale původně vůbec prezidentem být neměl, protože celý život v podstatě byl připravován jeho starší bratr Basil, který ale v roce 1994 se zabil při autonehodě. Tady mám několik fotografií Bashara Assada. Tady ta fotografie, to je právě z nedávné v podstatě demonstrace, ale akce, která se konala na náměstí Svobody, která tady vlastně byla organizována, jakoby, aby lidé vlastně si právě připomněli to, co se děje v Sýrii. A to už to brzo bude u konce, jenom
úplně v kostce teda k vládě Bašára Asada. Zpočátku vlastně se předpokládalo vždycky, když nastoupí nějaký nový vůdce v arabském světě, tak se předpokládají vlastně nějaké změny, což často určitě vlastně krátkou dobu platí, ale potom většinou následuje utužení toho režimu, což byl i případ Bašára. On jako jisté ekonomické reformy, jisté uvolnění v některých ohledech zemi nastolil, ale potom naopak zase stejně docházelo k potlačování opozice. Docházelo vlastně taky takovému nepřímému pokračování konfliktu s Izraelem, kdy tady v těchto dvou letech byly bombardovány některé vlastně strategické objekty v rámci Sýrie. Takže taky ta, samozřejmě Sýrie vždycky podmiňovala mír s Izraelem navrácením Golanských výšin, což teda za této situace vůbec nepřipadalo v úvahu. To celé taky zajímavé je ten obrovský příliv uprchlíků z Iráku do Sýrie, poté co vlastně vypukl ten konflikt Iráku po roce 2003. Byly snad, já nevím teďka, nevím přesně to číslo, asi 2 miliony uprchlíků, obrovský počet. Taky stojí za zmínku vlastně, do jisté míry Američané se pokoušeli taky svým způsobem normalizovat nějakým způsobem vztahy se CIA. Mimo jiné taky je známý ten případ tajných amerických věznic vlastně po roce 2003, tam byly vlastně odváženi a byly tam taky vlastně mučení různí radikálové nebo prostě členové vlastně nějaké opozice, související třeba právě i s tím konfliktem v Iráku a v jiných částech arabského světa. Informovalo o tom Amnesty International. Taky v podstatě potom následovaly nějaké etnické nepokoje v roce 2004 v souvislosti s Kurdy, kteří žijí na severu Sýrie, které se tady vlastně ještě ani nezměnil. A to už vlastně skoro jsme u konce. Ten vliv samozřejmě to, co se dělo v Tunisku a v Libii a v Egyptě, tak samozřejmě to došel i do Sýrie. A vlastně k prvním demonstracím tam došlo v březnu 2011, ale poměrně brzo vlastně vláda je vlastně začala docela ostře tyto demonstrace potlačovat. Sice tam vlastně Bašár Asad přislíbil určité reformy a určité uvolnění, ale spíš to bylo jenom takové papírové, například zrušení výjimečného stavu, podobně jako to bylo v Egyptě, kde velice dlouhou dobu, celá desetiletí, byl vlastně výjimečný stav a v podstatě kdykoliv jste mohli být zatčeni bez nějaké vlastně žádné procedury. Potom samozřejmě ty represe vůči té opozici se stále teda zvětšovaly, to nebylo jenom, že by vojáci rozháněli demonstrace se zní plynem a obušky, ale právě tam přišlo na řadu i střelivo a nějaké další zbraně, takže se to pomalu, ale jistě začalo vlastně měnit masakr. Velký problém spočíval v tom, že v podstatě v Sýrii nebylo možné zasáhnout podobným způsobem jako v Libii, protože zatímco ten libijský režim neměl nějakou zásadnější oporu ve světě, tak co se týká Sýrie, tak ta situace je podstatně odlišnější. Tam je vlastně ta syrský režim je velice podporován Iránem, Čínou a také vlastně Ruskem. Rusko vlastně vždycky, nebo velice dlouhou dobu Sovětský svaz považoval právě Sýrii za sféru svého vlivu a to svým způsobem stále v té ruské zahraniční politice přetrvává. V létě vlastně 2011 došlo v Sýrii k sformování armády Svobodné Sýrie, která byla vlastně částečně složena z vojáků, v podstatě, kteří dezertovali z té oficiální syrské armády a v podstatě zapojili se do boje proti režimu. Samozřejmě ta situace se stále více a více komplikovala a začala v podstatě nabírat charakter občanské války. A je také pravda, že i na Sýrii se začala dopouštět v podstatě druhá strana, protože v podstatě se jednalo skutečně o regulérní, méně dobře vyzbrojené vojenské jednotky. A už jenom úplně na závěr, v podstatě tady jsem chtěl ukázat tuto mapu, která sice už taky není aktuální, asi není ani nebyla úplně přesná na začátku, ale v podstatě to bylo na stránkách BBC, vlastně, kdy ukazuje vlastně tu víceméně současnou nebo nedávnou situaci v Sýrii, kde si můžete udělat představu o tom, které města, které regiony jsou vlastně drženy tou opozicí a které vlastně stále jsou loajální vládě. To jsou ty žluté, ty opoziční, to jsou ty červené. Pak tam samozřejmě nejsou ještě ty další části Sýrie při turecké hranici a tady při řekách Eufrat a Tigris. Taky ještě jedním z důležitých aktérů nebo potenciálních důležitých aktérů je Turecko. Určitě zase jste slyšeli,
různých incidentech na syrsko-tureckém pohraničí. Taky se mluvilo, že Turecko určitě zasáhne a podobně, ale zatím tomu vlastně nic příliš nenasvědčuje, dokonce když dochází k ostřelování tureckého území nebo sestřelování tureckých letounů, tak turecký premiér je velice opatrný, protože samozřejmě má i vnitropolitické problémy doma a pro Turecko není příliš výhodné vstoupit do nějakého většího konfliktu. Takže tím bych asi skončil a předám toho dál, určitě taky tady přesníte moje informace, protože jste o tom informování daleko víc a určitě řeknete taky daleko víc mých autentičtějších právě zážitků anebo zkušeností na vlastně. Já bych ještě teďka jenom úplně, ještě se dá v krátkosti představí, jenom řeknou teda se na svůj názor nebo své zkušenosti právě s tou revolucí v Syrii a potom bych nechal vlastně prostor diskusi a vašim otázkám. Poprosím Asima. Já bych na začátek možná jenom něco dodal, tady Marek už vysvětlil docela dost té historie Syrii a ta historie je dost důležitá, protože ten konflikt má určité ten své zázemí v té historii, tam zejména v tom období těch 60. let, kdy vlastně strana vás převzala tu moc v Syrii. Nechtěl bych se vracet do historie, to už tady řekl Marek, možná bych chtěl jenom dodat jednu věc, a to je to věc toho násilí. Syrské jaro, nebo ty povstání v Syrii, no ta revoluce, syrská revoluce byla spíše inspirovaná předchozími revolucemi, zejména egyptskou, tuniskou, částečně i tou libijskou. Docela několik měsíců trvalo, než lidi začali se vůbec bránit. Když to začalo zejména na jihu Sýrie v Daraa, tak tam to byly mírové demonstrace, tam se nikdo nepoužívali žádné zbraně. Dokonce tenkrát se režim už tenkrát snažil, aby ty demonstrace byly nějaké násilné, dokonce jim nechávali třeba zbraně na místě, tím, že utekla armáda, nechala tam zbraně. A tenkrát nikdo se ani těch zbraní nedotknul, tenkrát se mu to nepodařilo nějak převést na to násilí. Bohužel to trvalo přibližně 6 měsíců. A jako celá ta revoluce v Syrii, 6 měsíců teď pořád očekávalo, že třeba bude nějaký mezinárodní tlak na ten režim, aby odstoupil ten prezident. Ale bohužel 6 měsíců to bylo jen pořád dokola a dokola, dáváme šanci Asadovi, prezidentovi, aby udělal reformy. 6 měsíců se zabíjelo, zatýkalo, lidi umírali mučením a nikdo vůbec nezasáhl. A to trvalo přibližně do toho 7. nebo 8. měsíce minulého roku, kdy vlastně už ty lidi se začali uvědomovat, že nikdo nezasáhne, když se o to se postarají sami, takže zřejmě nikdo nezasáhne, že budou zatýkání, zabití a že nemůžou pokračovat takovým způsobem. Ale nebylo to žádné okamžité rozhodnutí, dobře, vezmeme zbraně proti režimu. Tohle ani nešlo, ani kdyby chtěli, protože nikdo nebyl ozbrojen, neexistovala žádná tenkrát jako by ta armáda nebo někdo, kdo byl v Syrii, obecně byl zákaz jako zbraní, takže nebylo to jako třeba v Iráku nebo v Libii, kde ty lidi třeba už ty zbraně měli. Takže tam se to začalo postupně. Já pocházím z města Homs a třeba to vezmu jako příklad, protože nakonec se vyvíjelo skoro stejně ve všech městech, akorát to možná s určitým časovým přesunem. Ale nezačalo to nikdy, že by třeba začali bojovat. Začalo to většinou tak, že začali, zejména v 8. měsíci, se začalo, minulý rok to byl měsíc Ramadán, to byl jako ten svatý muslimský měsíc. A to byl den okamžik, kdy začaly demonstrace už nebýt jenom týdenní, nebo jenom občas během týdne, už začaly být denní, každý den večer. A začalo se objevovat něco jako pojem chráněná demonstrace. To znamená chráněná demonstrace, že třeba nikdo, kdo měl nějakou osobní zbraň, tak stál někde na okraji té demonstrace a většinou tak spíše hlídal. Že třeba, a v okamžiku, když bezpečnostní složky věděly, že někdo má zbraň, tak se třeba nepřiblížili tak jednoduše jak předtím. Tak tady začal takový úplně počátek takového toho uvozovka toho násilí. Tenkrát, když nikdo nestřílel, nic, to bylo fakt jenom ochrana. Ale samozřejmě to už tady to už začalo postupně. To znamená, chránili demonstrace, tak v tom případě znamenalo, že režim, když chtěl zasáhnout proti demonstraci, začínal přinesl armádu nebo už přímo jako ozbrojené složky a bylo větší násilí. Tak začalo zase, opozice se zase vyzbrojila víc, zase režim zasahoval ještě silnějšími útoky
A takhle to postupovalo, dokud to nedosáhlo až do toho dnešního dne, kdy máme teďka vlastně, dá se říct, dvě armády. Jo. Takže každý, jako lidi se snažili od začátku, aby fakt toho násilí byly minimum. Násilí bylo použito postupně, pořád s menší mírou, jenom fakt, aby se chránili. Ale já říkám, pokračovalo to časem, dá se říct, ke konci, možná k začátku tohoto roku, kdy vlastně ty boje se rozšířily docela dost, byla ostřelována ta oblast, městská část Tlava Amrov Honsu. To bylo dost medializované a bylo to fakt, už to byl fakt brutální útok, tam se už bombardovalo to oblast, vlastně skoro žádný civilista nezůstal. Tak tady vlastně to byl takový zlomový okamžik, kdy fakt už se to začalo už ozbrojovat už naplno. Začaly i zasahovat, dá se říct, z vnějška, to znamená i některé zahraniční aktéry, které předtím se do toho nemoc nemíchali. Začali i, dá se říct, zejména na severu Syrii ozbrojovat tu opozici. I lidé, řekněme, sami Syřané, kteří žijí v zahraničí, tak nějak začali podporovat tu ozbrojenou opozici, protože si uvědomili, že vlastně, když ji nezasáhnou oni, tak nikdo jim nepomůže. Možná bych dodal, je to určitě tady bude další otázky, protože poslední dobou se docela dost o tom mluví, že se to mění v nějakou islamistickou revoluci, že tam zasahují džihadisté z celé země koule a že to bude další Afghánistán. Já si myslím, že tohle je docela dost zveličené, dost medializované, možná schválně kvůli tomu, aby některé země, nebo aby některé země jako říkali, že jsou tam teroristé, tak nebudeme zasahovat, nebudeme podporovat radikály. Ale když to vezmu, svobodná armáda se přibližně odhaduje, že má 50 až 70 tisíc členů. Sám prezident Assad, který vlastně vede ten boj proti té opozice, sám řekl Lakhdar Ibrahimi, který vlastně byl vyslanec OSN a z arabské ligy do Sýrie, sám řekl, že Assad mu řekl, že zahraničních bojovníků je kolem 5 000. To znamená, že to je méně než, možná tak méně než 10%, méně než 8% té svobodné armády, těch zahraničních bojovníků. A tady bych řekl, ne každý zahraniční bojovník radikál. Jako mnoho Syrenů například bojovalo v Iráku a všichni se například vrátili v Syrii, nikdo nebyl, neříkám nikdo, ale velká část nebyli radikálů, normální lidé, kteří akorát cítili povinnost, že mají pomoc. Takže i z těch 5 000, které taky nemusí být přesně, protože tohle říká vlastně vůdce, vlastně prezident Assad, takže když on říká 5 000, tak určitě to je, já říkám, to je minimální procento, podle mě to možná nebude víc než 1000–1500 lidí. Takže pak tohle je takové, bohužel, taková záminka, která často teďka v médiích se o tom mluví, radikálové, teroristé, Al-Qaida, ale v realitě, kde jsou, v realitě i sám Assad přiznal, že jsou méně než možná 8 nebo 7 bojovníků. Takže tohle bych taky možná zvýraznil, protože bohužel v poslední době pořád, když někdo mluví o pomoci té Syrii, tak se mluví o radikalismu, o terorismu, že budou podporovat teroristy, ale bohužel to taky není. Možná je to úplný opak. Okamžik, když nikdo předtím, na začátku revoluce, žádný, například ty radikální skupiny nepodporovaly tu revoluci. Ta revoluce žádala demokracie, svobodu, důstojnost, nežádala žádné islámský režim nebo tak nějak. Takže jako ani nebyli s tím v revoluci, ale s postupem času, jak vlastně začalo to násilí růst, tak oni začali se do toho vstupovat, ale netvoří, jak se pořád tady často v médiích, ve světových médiích hovoří o nějakých teroristech a radikálech. Já bych jako i na zemi to potvrzuje, i lidi, kteří jsou na zemi, to potvrzují. Jsou to Syřané, jsou to lidi, kteří mají různé zaměření. Někteří třeba jsou mají islámské zaměření, ale ne každý, kdo věří politický islám, je automaticky radikál nebo terorista. Takže tohle bych možná řekl, to je jenom část té věci, jak jsem říkal Marek, je to docela komplikovanější problém, to zasahují do toho dost věcí, ale možná bych jenom jsem chtěl zvýraznit tohle jednu poznámku. Dobře, tak já dávám slovo Chalidovi. Dobrý večer všem tady a jsem velice rád, že přišlo tolik Čechů se poslechnout po Syrii a dozvědět se, co tady je. Taky abych udělal jednu otázku, která tady je ve hlavě, že proč jsme naskočili, zeskočili Sandru, že je to ženská, ty Arabové a Muslimové jsou takový. Sandra je jenom nervózní a za chvíli začne, ale ona není čeština, je trošku slabá a přišla teďkon a ještě se mi rozjela v té češtině, protože žila v Syrii hrozně dlouho. Já jenom chtěl dodat všeobecný názor, nebo pár slov a pár vět k tomu, co se tady všechno řeklo. Je to úžasné, co se tady řeklo a doufám, že
všechny tady máte aspoň rozumíte tomu, co jsi tady říkal, aspoň trošičku. Celý svět už od doby 2001, řekněme, on je to už dávno, ale řekněme, od 2001 popadu dvojčat v Americe se zaměřil na islámský fundamentalismus. Problém není islámský fundamentalismus, problém je všeobecně fundamentalismus všeobecně, radikalismus všeobecně. Když je to fašismus, když je to komunismus, když je to katolismus, když je to islamismus, to už úplně je radikální myšlení je vždycky špatné a vede ke špatným věcem. To je jenom jako všeobecný názor. Druhá věc, co bych chtěl říct o Sýrii. Jak jste viděli tady mapu Sýrie, jak je pod francouzským mandátem rozsekaná jako sunnité, křesťané, druz a tyhle všechno. Tohle vytvořil ten evropský mozek, který přišel z Evropy francouzské, protože Evropa měla přijít z toho období feudalismu a období katolík nebo tak náboženství vedlo všechno a začalo pak nacionalismus a vytváření těch států a tohle furt bylo vedlo dlouhým válkám tady v Evropě, než nakonec se to nějak rozdělilo tím, že každý stát si vezme nějaké to náboženství a tam budou nějaké menšiny, ale hlavní náboženství se vytvoří do tohoto státu. Takže nacionál a náboženství se nějak trošku spojovalo. A trošku tohle můžeme vidět v otázce Jugoslávie. Když řekneme, že Jugoslávie jsou Chorvati, Bosňani a Srbové, ale oni vlastně jsou to Jugoslávci nebo Slovani, kteří mají náboženství katolizm, Chorvati, náboženství ortodox, pravoslavní Srbové a Bosňani, co jsou Bosňani, to jsou muslimové a Bosňani všeobecně jsou mix z tohoto všechno. Ale se vrátit v Sýrii. V Sýrii, jak víte, že prostě byly tam několika etap. Byl tam judaismus, byl tam křesťanství, přišel islám, zaujel se islám a prostě zůstalo. A několika rodin prostě buď přišli na islám, buď zůstali křesťané, buď zůstali židé. To úplně nebyl problém. Sýrie jako společnost, my jsme na tom, já jsem i na půl Čech, takže jsem hrdý na to český, ale protože teď probíráme Sýrie, tak budu povědět, co jsem hrdý na to, co je v Sýrii. My jsme v Sýrii hrdí na tu mozaiku, která je vytvářena v Sýrii. Jak může v jedném baráku být křesťané, teď bohužel už nejsou židé, potom co se stala ta válka, ten konflikt je hrozně málo, ale třeba druz, sunnita, alauta, křesťané žijou všechny spolu, jsou to sousedé a v arabském světě sousedé má význam, není jako tady v Česku, že tady nikdo nezná svého souseda. Tam jako sousedé se setkávají, dělají aktivity, prostě společnost nějak funguje. Já bych byl mladý se koukat na Ameriku, že Amerika je něco jako Sýrie, že se tam spojili ještě víc národů, který dá tomu světu nějaký směr. Hrozně jsme snili o tom, jak Amerika bude víc tenhle svět snad to něco dobrýho, protože ona stejně je mix všech těch národů, takže by mohlo z toho něco vznikat. To jsem trošku ušetřil. Ale co jsem chtěl říct, je v Sýrii nikdy v životě nebylo tohle rozdělení jako cíti, jako říká se to slovo, že to je alauita nebo to je křesťan, ale nikdy to jako neznamená nic. Nemělo to význam, prostě lidi žili dohromady. Ale od doby Francouzů tohle se nějak stalo trošku jako něco tam se vytvořilo. A pak přišla demokratizace, což byla 50. let, které v Sýrii byly osobnosti demokracie zkvětala, začalo se vzdělávání víc. Přímo, abych jenom řekl takový případ, pokud jste o tom neslyšeli, předseda vlády byl Faris Khoury, což je křesťan. A v nějakém období, když minister náboženství, nevím, jestli to říkám správně, ale minister náboženství, náboženství záležitosti nějak zemřel, takže nebyl nikdo, kdo by vzal ministerstvo hned teď. A pan Faris Khoury, což je křesťan, pan Faris Khoury, což je křesťan, vzal tohle ministerstvo na 2 měsíce od sebe. V země, která je 75% muslim sunnity. Jenom abyste věděli, jak tak Syřani přemýšleli. Nebyl to žádný problém, že křesťan vede nějaké ministerstvo pro náboženské věci,
a Ježíš je to křesťan. Nebylo to problém, protože to bylo osobnost, který lidi věřili. Přišel bohužel parazit nebo vir, který se jmenuje Asad, a začal rozdělovat lidi a začal ta rakovina se šířit v celý svět. On začal, vytvořil tu filozofii, která se vytvořila v nějakých zemích, že chtěl vytvořit z každé sekty náboženské nacionální spojení. A bohužel nejvíc na to zapracoval na tu alaujskou sektu, který z on vychází s tím, že tam jen furt obstrašoval, že sunnité vás chtějí zabít a takovýhle bláboli. A protože to sekta bohužel byla měla oprese z turecké doby, takže oni žili v horách a to vzdělání tam nebylo až tak jako v horách všeobecně. Takže se nějak mu podařilo v nějaký části té sekty něco zmanipulovat nějakou část té sekty a i jako stlačit. Hlavně on je posílal do tajných služeb, do vojenských služeb, což se to tam mohlo zařídit dobře, aby nějak jako to sektariánství se tlačilo na to sektariánství myšlení. Ale stejně jako potom, jako i při celou Asadovou dobu a při všechny tlak, který se vytvářel na společnost, masakrama, oprese, zavření, jakýkoliv vzdělávání lidí, kteří byli proti němu, ta společnost furt se držela. Furt bojovala tím, že byla stichá, ale dělala to, co se má dělat. Nekecala, ale furt se držela společně. Pak přišla naše zlatá revoluce, který lidi povstali. Teďkom byl problém pro Evropany a pro vlády světa, jestli mají zůstat s Asadem, nemají, protože si všichni koukají na arabský svět jako zaostalý svět, jako svět, který by měl být pod kontrolou. Tyhle lidé nemůžou dokázat žít bez kontroly, nedokážou demokracii, neznají, co to je demokracie. Každý spolehá nějakou filozofii, která prostě, že tam nejde. Já musím říct jenom tady vám všem, že nikdo nemá právo říct nikomu, jestli má právo na život nebo ne na život, na jakýkoliv život, který chce. Demokracie neřekneme, že v Syrii dneska bude demokracie a zítra budeme superstát jako Japonsko nebo Francie, to ne. Ale chceme začít. A když nám nikdo nedá šanci začít, tak nikdy nedokážeme jít dál. A to je celá otázka. Bohužel celý svět se na nás dívá jiným způsobem, ekonomickými způsobem. To taky záleží k tomu, že kapitalismus vládne světu teď úplně příšerným způsobem. Myslím, že lidé mluví o kapitalismu ve světě a kam docházíme a kam půjdeme dál. Ten problém, který teď celý svět má před sebou, jako ekonomická krize, se nedá vyřešit nějakými půjčkami nebo něco. Prostě se má se podívat na celý systém. A tenhle systém světový bude tam změna. A tyhle lidé, kteří drží ekonomiku, nechtějí, aby byl nějaký stát nebo nějaká oblast ve světě, která ukáže, že tam může být spoura, stane se evoluce, přijde změna a něco se dá změnit. Tohle nechtějí, aby lidi zase to zažili. Pád komunismus měl nějaký důvody, ekonomické, kapitalistické, které se teď bohužel všichni můžeme vidět, kam jsme dopadli jako sovětský blok si dávno, Česko, Polsko, tohle, jestli jsme opravdu chtěli jít tímhle směrem, co bychom se taky zamyslet. Kam jsme, jak je naše demokracie? Takže jenom jsem chtěl, že pomoc zvenčí nepochází do Sýrie. Nikdo nechce zasáhnout přímo tam. Zase nikdo nechce pomáhat ani posláním třeba zbraní těm povstalcům, ani léky. Jako já musím říct tady, a možná slyšíte v televizi, že ani posíláme humanitární pomoci, posíláme nevím co. Žádná humanitární pomoc nepřišla. Američani dvakrát říkali v televizi, že dali 10 milionů na ochranu Syřanů a humanitární pomoci, nic jsme nedostali.
Syřani zatím pomáhají sami sebe, že jsou 20 milionů Syřanů ve světě a ty pomáhají svým rodičům a příbuzným v Sýrii. Takhle to zatím jde. A syrská revoluce vůbec není revoluce nějaký sekty v Sýrii. Je to revoluce lidů, který chce dýchat, chce žít a chce začít cestu pro své děti. Když revoluce začala, chtěli jsme udělat změnu sami pro sebe. Ale když začala brutalita, když začaly umírat lidi, když máme už 100 tisíc lidí mrtvých, nejsou to správná čísla, říká se 30 tisíc, ale 80 zmizelých a 20 tisíc ještě ve vězení, takže počítáme, že je asi kolem 100 tisíc lidí mrtvých. Nikdo nechce pomoct, nikdo nechce nic udělat. Ten lid už se rozhodl prostě, když nedokážeme udělat demokracii sami pro sebe, tak aspoň pro naše děti. A to je všechno. Děkuji. Ještě Sandra se chtěla něco taky. Takže a sem, když tak to bude, já ho přehodím. Dobrý večer. حكينا كثير عن تاريخ سوريا، رح احكي باعتبار اني انا هلا جاي من سوريا عن الشيء اللي عم يصير حاليا على الارض. Mluvili jsme už dost o historii Sýrie. A jelikož já jsem teďka přišla nedávno ze Sýrie, tak bych ráda něco řekla o tom, co se děje v dnešní chvíli. بلشت الثورة السورية بأنه نحن طلعنا عم نطالب بمطالب الحرية والديمقراطية لحتى نقدر نبني بلدنا ونطوره. Syrská revoluce začala tím, že jsme vyšli do ulic, abychom žádali svobodu a demokracii, abychom měli podíl na tom, kam naše země stěje. Obecně je známo o nás Syřanech, že nejsme lidi, kteří bychom rádi umíráme. Rádi žijeme tak jako ostatní. Když jsme začali, tak vůbec jsme neměli ani představu o tom, že to takhle dospěje do takové míry, že bude tak moc zabitých lidí a tak moc zničených oblastí v Sýrii. A vůbec jsme si nemysleli, že taková mohla být reakce na naše úplně nejzákladnější požadavky na svobodu. كثير من الناشطين السنين الموجودين بسوريا عم يتلاحقوا لمجرد انه هن عم يبعثوا اكل ولا ادويه ولا حليب اطفال للبلدان للمحافظات المحاصره. منها سجنوا في سوريا كثير اكتيفيستو كثيري سو زتيكاني اموتشيني كولي تومو že se snaží pomoct oblastem, které jsou obklíčené armádou, jenom tím, že posílají například humanitární pomoc, jídlo či léky do těch oblastí, tak kvůli tomu jsou pronásledovány. Já jsem jedna z těch osob, která jsem byla jsem zatčena, protože jsem posílala humanitární pomoc do města Homs. Jako jedna z mých hlavních obvinění, které mi bylo předáno, když jsem udělal vězení, že posílám mléko pro děti, no kojenecké mléko, do Homsu. Obvinili, že posílám s kojeneckým mlékem, že posílám zbraně. Ale já jsem neposílal zbraně, já jsem posílal jenom těm hladovým dětem. Jedna z věcí, které jsem pracovala. Já jsem pracovala zároveň, jsem posílala humanitární pomoc, tak jsem taky pracovala jakoby na psychologickou pomoc těm dětem. Vlastně to, že oběti násilí, vlastně to násilí viděli, tak to byla to psychologická pomoc. A jedna z věcí, které mi byla řečena během vyslechu, že tohle nemáte dělat, tohle je
špatná, tohle je, jak se říká, zkažená mládež, která musí být vymítěna od dítě až k otci. انا كنت موجوده توقفت 35 يوم وجدت منه موضوع 20 يوم بمنفرده هي عباره عن 80 ب 160. Byla jsem zatčená 35 dní, z toho 21 dní jsem byla v samotce, která měla 80 x 160 cm. كان فينا نفوت على التواليت كل 12 ساعه وناكل كل 12 ساعه. Jídlo jsme mohli dostat jenom jedno za 12 hodin a jít na záchod bylo taky jenom jedno za 12 hodin. Hlasy lidí, kteří byli mučeni, bylo 24 hodin jsme jenom poslouchali hlasy těch lidí, kteří byli v mučírně. Vůbec nemůžu zapomenout na elektrické křeslo, které vlastně to bylo cítit spálené vůně, nebo pach spálené kůže byl cítit až tam, kde jsem byla já. Lidi, kteří byli mučeni, jsem občas viděla, když jsem chodila, musela jít na záchod a tam normálně jsem viděla, jak zmodrali části těla a někdy byli vyhozeni na uličkách vězení. A dokonce i jeden starý pán, který měl více než 60 let, byl tak mučen, takže měl úplně rozbité nohy. Většina těch lidí, těch vězňů, politických vězňů, jsou to většinou aktivisté, většinou jsou to míroví aktivisté, nejsou to bojující a ty většinou jsou mučený až nelidským způsobem. Nikdo o těch aktivistech nic neví, nikdo je zakázáno podávat jakékoliv informace, nikdo s nima se nemůže setkat. A dokonce i když se tenkrát česká ambasáda na mě ptala, tak bylo zakázáno, aby dostala jakákoliv informace. وضع السجون السورية هو وضع لا إنساني تماماً وكل ما هنالك إنه هو الناس بس عم تطالب بحريتها. Jako jsou to vůbec nelidské podmínky, ve kterých političtí vězni nebo vězni v Sýrii musí zažít. A to jenom kvůli tomu, že žádali svobodu. Kdokoliv, kdo jen se podívá, jenom narychlo podívá do těch vězení, musí přiznat, že tenhle režim nesmí zůstat v Sýrii. اللي هن ما لهم ذنب باي شيء وحتى انه هن ما فارق معهم اذا ماتوا ولا ما ماتوا كمان بيقول انه هذا النظام ما لازم يضل. Kdo vidí množství nenávisti, které mají ty lidi vůči každému, kdo je proti ním, a to i děti, mají třeba klidně zabíjet děti, tak určitě musí přiznat, že tenhle režim nemá co dělat v té zemi. Děkuji vám. Máte vlastně možnost ptát se dotazy. Myslím, že asi tady některým věcem asi těžko to nějak okomentovat, nebo se na něco více si ptát, ale možná třeba víc k té politické situaci, nebo cokoliv, co vás napadne se Sýrií, anebo třeba i s Blízkým východem. Tady kolega se hlásí. Můžete trošku jenom hlasitěji, jak vás slyší, třeba i co se ptáte vzadu. Když tohle všechno o SMB, proč na to nezareagovat, proč posílají jako tu humanitární pomoc? Třeba barem.
Jo, tak kolega se ptal vlastně na roli OSN, proč je vlastně tak jako kdyby nečinná, proč tam nepošle zelené přilby. Modré přilby. Je tam hodně zelených přilb, ale modré tam nejsou žádné. Už to tady trošku bylo naznačeno, vlastně hodně to souvisí, všechny tady ty mírové operace a tak dále jsou v podstatě, musí být vlastně pod schválený Radou bezpečnosti, kde vlastně asi všichni víte, kdo tam vlastně zastoupený, je tam mimo jiné právě také Čína, je tam také Rusko jako nástupce Sovětského svazu a vlastně všechny tady tyto rezoluce tady jsou blokovány většinou tady ze strany tady těchto dvou států. OSN má vlastně spoustu charakteristik a jedna z nich samozřejmě je, že jako kdyby je to svým způsobem by přirozené vzhledem k tomu, že musí zastupovat tak široký vlastně spektrum zájmů politických i jiných, tak velice pomalu reaguje, což někdy skutečně má velice taky potom špatné důsledky, ale je to v podstatě tak ten systém funguje, asi se to brzo nezmění, takže to je jeden z důvodů, nebo to je asi ten hlavní důvod, proč tam zatím není žádná humanitární operace, právě proto, že třeba ta Libie právě byla, nebo tam už vlastně nebyly ty sféry toho vlivu a de facto nikdo moc neměl zájem na to, aby tam Kadáfi zůstal, tak v případě té Syrie ta geopolitická situace nastavená trochu jinak a přináší to komplikace tady v tomto ohledu. Že jo? Skutečně OSN byla vždycky poměrně pomalá, zvlášť pokud je stát výjimkou v roce 1990, když byla ta invaze do Kuwaitu, tak tam byl poměrně rychle nalezen konsenzus, ale od té doby se mezinárodní politika poměrně dost změnila, takže je to dneska daleko komplikovanější v tomto ohledu. Jo, tak tady jeden dotaz a tam kolega se hlásí. Jo, tady je tolik dotaz. Jo, hlásil jste se? Tak zase poprosím, jenom jestli byste mohli hlasit. Sudiac podle toho, co se nám povedal na vašich otrasných zážitkách v syrských věznicích. A to potom zopakuju. Myslíte si, že jste nebyla vystavena fyzickému mučení a tomu dobře rozumím pravdu, kvůli tomu, že jste spolovička Češka? Jo, pán se vlastně ptal, jestli Sandry vlastně jako v souvislosti s těmi jejími teda špatnými zážitky z té věznice, že vlastně jestli jeden z důvodů, proč nebyla mučena, bylo, že má také české občanství. To tak bylo, ano. A bylo to tak. Ano. Jo, malý moment, tak jenom tam nechám domluvit pána. Jasně, já jsem vlastně na to chci odpovědět, na tuto otázku. Já bych tady něco řekl, to je možná jedna z věcí, které jsme možná nezmínili, možná stále je to dobrá otázka. Často se mluví, bohužel třeba i to říkala tady česká velvyslankyně, která je třeba se syrským režimem, že říkala, že, jako to jsou, že to je režim, který chrání náboženské menšiny a že vlastně bojuje proti extremismu a tak nějak. Zase některé teorie mluví o tom, že to je válka menšin proti většině, což je úplně nesmysl, neúplný nesmysl, protože 75% lidí nemůže bojovat proti 25% lidí a ta válka by netrvala rok a půl, kdy většina bojovala proti menšině. Tam takové ty náboženské hranice nejsou jasné, jo? Takže nejsou tam někde nějaké náboženské hranice, že řekneme křesťané proti někomu nebo muslimové, sunité proti například šítům. Jsou tam trochu rozeznat určité hranice, ale nejsou to úplně přesné hranice. Jo? Jak tady říkal kolega, například alawitská menšina, ke které patří prezident Assad, která vlastně velká část jejich příslušníků pracuje v bezpečnostních složkách a v armádě a ovládá vlastně ty citlivá místa v té bezpečnostním systému toho režimu, tak třeba velká část té menšiny je s režimem. Tam třeba u této menšiny lze říct, že většina té menšiny je s režimem. Ale nelze to říct na 100%, protože část té menšiny je taky proti režimu.
u křesťanů, například křesťanů, drůzů a ostatních menšin, to taky není až tak jasné, to rozdělení. Například část křesťanů, no velká část křesťanů jsou třeba v opozici, velká část jsou z režimu a možná ta většina je tak nějak na okraji, že vůbec se do toho nemíchá. Jo? Takže takové náboženské hranice tam těžko říct. Těžko taky říct například, že všichni sunnité jsou proti režimu, protože i sunnité jsou taky rozdělení. Například v Alepu, v Damašku, částečně v některých místech, tam jsou taky velké sunnické, velké část sunnického obyvatelstva a třeba stojí s režimem. Takže tam najít úplně přesné náboženské hranice nelze. Já říkám, jedině taková hranice, tam můžeme mluvit i o té aloické menšině, ale i u té menšiny těžko mluvit o přesných hranicích, že to je fakt celá menšina z režimu. Děkuji, teďka kolega se ptal. Chcete zeptat se určitého člověka nebo někoho? To je těžká otázka, protože ještě mám rodiče v Syrii, takže potřebuji nějakou pomoc od české ambasády. Ale abych byl upřímný, paní ambasadorka v případě mé sestry osobně se angažovala a snažila se pomoct. Ale všeobecně její názory, a když tady mluvila v televizi, tak jsem byl z toho úplně v šoku. Já jsem to nemohl pochopit, o čem mluví ona. Ona mluvila o těch menšinách a jak Asad je to režim, který jako ochránce menšin. Taky jsem nepochopil, jak to myslí, protože v opozici jsou všichni, s režimem jsou všichni. Je to lidská revoluce, lidová revoluce. Takže nedá se to nějak říkat. Já jsem komentoval na paní ambasadorku a poslali jsme přímý dopis na ministerstvo zahraničních věcí ohledně co říkala. Já si myslím, že paní velvyslankyně ještě nemá názor v hlavě čistý. Buď hraje velice chytrou politickou diplomatickou hru s tím, že ukazuje režimu, že ještě jako, že podporuje ten režim a pak jako pomáhá lidem, nebo prostě ještě nepochopila tu revoluci, což je zač. A dospívám k názoru tím, že vlastně ještě nepochopila ten konflikt a nehraje žádnou hru, protože z české strany, já nechci obvinovat nikoho, pomoci do Sýrie je hrozně málo a ze strany ambasády, že by se angažovala v jakýkoliv aktivitě v pomoc mimo Sandry, jsem nic neslyšel. Takže vlastně je to čistá podpora režimu za to. Tam se hlásila kolegyně. Tady bych možná řekl, kež bychom znali mý odpověď na tu otázku, jo? Protože tam bohužel, jako, já říkám, když začala ta revoluce, tak lidi mysleli, že jako půjde třeba mírovým způsobem. Třeba někdo v režimu se třeba nějak zmoudří, že něco udělá, něco změní. Tady možná jenom připomínám, že když začala ta revoluce, tak to nebylo jako třeba v jiných arabských zemích nebo v jiných zemích. Tam v první měsíc nikdo nežádal odstoupení prezidenta, ani odstoupení režimu. Všichni žádali, že reformy, nějaké svobody, důstojnost, tohle byly požadavky. Takže ono se to pak, až když začalo to větší násilí ze strany státu, tak začali žádat opád režimu. Takže východisko, proč revoluce pokračuje? Protože každý ví, že cesta zpátky neexistuje. Ale bohužel ta vidina toho, jako kam to jde, bohužel mnoha Syřanů, my to ztrácíme, my taky nevidíme, kam to jde.
Já bohužel mám takový špatný pocit, trochu to souvisí tady s otázkou tady pána ohledně té zahraniční intervence. Mám pocit, že bohužel některé zahraniční strany mají zájem o to, aby to tam pokračovalo. Protože tam nikdo například, každý říká, že příklad je z opozicí. Nikdo nepodpořil opozici tak, aby třeba, aby mohla něco změnit. Každý, oni podpoří tu opozici tak, aby je přežila. Teďka mluvím třeba o té vojenské, ale nikdo je nepodpořil třeba, aby mohla něco změnit. Například před 2 měsíci byly boje v Aleppu na severu Sýrii a byl docela rychlý postup té svobodné armády, ale najednou přestali chodit zbraně. Nikdo si uvědomil, že to šlo nějak moc rychle, tak zase zastavili zbraně, jako tu dodávku zbraní té opozici. Takže tam bohužel je vidět takový ten zájem, že aby to trvalo déle. Aby se oslabili obě strany, a když se oslabí možná obě strany, tak nikdo nevyjde jako vítěz zřejmě. Zřejmě pak to bude pro ty zahraniční strany, které mají zájem o tu Sýrii, jako možná to bude jednodušší pak pro ně. To je, já nevím, jak ten chci, nejsem nějaký zastánce konspiračních teorií, ale bohužel je to tak nějak vidět, že fakt tam to zahraničí, a to je ten západ nebo východ, a to je to Rusko nebo Spojené státy, fakt to vypadá, jako by to byl fakt ten společný zájem, aby to tam pokračoval. No, co je jasný, to je jako režim, určitě podporuje Rusko, Čína a hlavně Irán. Jo, a samozřejmě v Libanonu Hezbollah, což je jako ta organizace, která patří Iránu. Jo, ta posílá i třeba své lidi, Irán taky posílá své lidi. Irák vlastně funguje jakoby spojnice Iránu se Sýrií, vlastně přes něho se posílají ta pomoc. Dokonce se říká, že i irácká vláda nebo ty irácké milicie pomáhají tomu režimu. Co se týče té opozice, tak vlastně nikdo oficiálně ji nepodporuje, jo, jako oficiálně. Samozřejmě určitě Turecko v tom hraje pomoc, minimálně tím, že, má, že otevírá ty hranice, že nechá, aby to vojsko operovalo na těch hranicích. Mluví se, nemůžu, jako já říkám, nikdo oficiálně nepodporuje, ale mluví se o Saudské Arabii a Kataru, který jako podporují to ozbrojení. Ale třetí strany už nevím, jako Francie, Velká Británie, Spojené státy, všichni mluví o tom, že jo, my podpoříme humanitární pomoc, ale ne vojenskou. Můžete zopakovat, jsem nepochopil, jestli já budeš jeho. Tady těžko, já říkám, když mluvíme o svobodné armádě, nebo té svobodné syrské armádě, tak není to úplně jedna armáda, je to více armád ve více oblastí, jo? Takže některé ty, taková ta oficiálně jakoby svobodná armáda, ta většinou má své jasné sponzory, to většinou, já říkám, ta Saudská Arabie, ten Katar. Ale jiné části té opozice nebo ozbrojených skupin v jiných částech Sýrie, to může zase mít zase jiné sponzory, ale těžko říct, že tenhle určitě někteří neodlišují, ale někteří určitě odlišují tu pomoc. Ale jako těžko mluvit o té jednotné jako politice. Jo, teďka tady se hlásila paní a pán, tak já musím. Konspirační teorie, což si zahrá na největší roli jako teorie ohledně jako syrské opozice. Když vznikla rada Libijská, v celý svět ji uznal během 24 hodin a stala se partnerem. Když Syřané dlouho nic neudělali, pak vznikla syrská rada a celý
celé ulice v Sýrii vytáhli, že chceme syrskou radu, aby nás jako reprezentovala v zahraničí. Celé ulice pod palbou, pod ještě byly mírové demonstrace a tohle ještě fungovalo. Ale tehdy svět se rozhodl, nebo byl rozhodnutý, nevíme, že nějak ten boj chce chtějí, aby pokračoval. Bohužel, jestli chceme se na tohle otázku odpovědět, je, že jeden z největších scénářů, který byly na stole od začátek arabského jara, je novo rozdělení Blízkého východu. A pan Bashar al-Assad na tom tlačí pilou, prostě aby bylo novo rozdělení Blízkého východu podle náboženských sekt. Tahle vize zatím vypadá nejsilněji. Ohledně opozice. Opozice vytvořila radu, syrskou radu, umístila se v Istanbulu a ve Francii, šla na jednání do Arabské ligy, do OSN, a v ulice všichni říkali ano. Najednou přišly hlasy z Francie a z Británie, že tam je ještě nějaká, je to tam sirky vytržma. Nějaká další strana, nějaká skupina, nevím, jak se to řekne česky, další skupina, že tahle by měla být taky reprezentována v syrské radě. Tahle strana má být v té radě. Tak lidi na ulici šli ven a říkali, tahle strana nereprezentuje. Ale museli, syrská rada, ta co byla vytvořena, musela se sednout s tou stranou a musela se spojit. A nikdo s ní nechtěl mluvit, pokud se nespojí s tou stranou. A všichni v ulicích říkali, my, tahle strana nás nereprezentuje. Ale od té doby začaly ty konflikty, ta syrská rada začala se rozdělovat, protože ta syrská rada chtěla udělat no-fly zone, neletací zónu, a aby se zbraně tam nešly do Sýrie i z Ruska a z Iránu pro režim. Ale tohle jednání nevyšlo, protože veto byl udělán, nebo byl veto ze strany Číňanů a Rusů, tak lidé začali být nervózní v té syrské rady a začali se třeba odtrhovat, že mysleli, že když půjdou sami něco, najdou svoji cestu, protože třeba, taky to musím říct, a to jsou jednání utajení, třeba Američani, jo, kdo přijde s náma mluvit, my mu dáme zbraně. Tak přišli nějaký lidi, co chcete, dáme to, a nakonec jim nedělali zbraně, jenom co se stalo, že 10 lidí odešlo ze syrské rady. Zase Saudská Arábie říkala, že my vytvoříme, budeme ozbrojovat, chceme nějaký lidi, aby s náma mluvili, tak se odtrhli, nějaký šli tam a zase taky nic. Takže vlastně svět zmanipuloval tuhle radu a tohle zastoupení. Neříkám, že syrská rada je nejúžasnější, neříkám, že byla perfektní nebo něco, ale byla reprezentovala vnitře lidé na zemi, lidé jim řekli ano, prezentujte nás dál venku, a nikdo s ní nechtěl mluvit. Takže my jsme udělali, co jsme museli, ale zase svět nechtěl tohle, protože měl jiný plán. To, co se děje teď v Sýrii, není v naší soustavě. My uvnitř Sýrie pokračujeme na naši cestu. Nezastavíme se, jdeme dál. Jestli to bude nás stát bojovat klackami a kamenami, my budeme bojovat klackami a kamenami, ale jdeme dál. Takový režim nesmí existovat v lidstvu. Tohle jsem chtěl říct. A proto se stalo, že už se vedení se, je uvnitř Sýrie nějaký druh vedení. Nevíme o tom moc, nemluví se o tom moc, lidé se tam organizují uvnitř Sýrie. Syrská rada furt existuje, která se dělá reorganizace, aby pokračovala dál v jednání. Ale myslím, že dokud neskončí volby v Americe, tak se nic nemůže stát. Státy se prostě... Tahle revoluce byla proti jednoho člověka. My nechceme jednoho člověka, my chceme demokracii, my chceme strany, my chceme lidi. Charismatické lidé jsou. A jestli chcete, já tady mám film a můžu vám ho dát. Jako jsou v Sýrii, Nelson Mandela Sýrie, jsou tam lidé, kteří platili životem a rodinami za ten boj proti Asada už 40 let. A tyhle charisma existují a jsou do teďka v Sýrii a nechtějí opustit Sýrii. To vedení existuje. I v syrské radě jsou tam lidi, kteří reprezentují a lidi je znají. A jsou, ale bohužel, není to naše chyba.
Jako není to chyba syrské rady nebo syrského lidu nebo něco. Je to, nikdo nechce jednat, nikdo nemá rozhodnutí. Sýrie je ještě otevřená otázka pro mocnosti světa a to je ten největší problém. A dokud neskončí americké volby, nikdo s tím nechce udělat. Ani humanitární pomoc. A jsem něco k tomu řekne a pak byly další dotazy, jo? Já jenom v rychlosti ještě něco dodám k tomu, co tady to řekl kolega. Bohužel tady si musíme uvědomit jeden fakt. V Sýrii 40 let neexistovalo nic jiného než režim. Celá generace vyrůstala v tom, že nemůže existovat nějaký známý člověk, nějaký charismatický člověk, nějaký vůdce. Jenom je to jediný vůdce a nic víc. Takže teďka ta revoluce vlastně s tou revolucí začali se lidi objevovat. Samozřejmě byly nějaké známé osobnosti ještě z té staré Sýrie. Starší lidé, kteří známí oponenti režimu. Ale z toho revoluce se začali ty vůdci objevovat. A já říkám, ono se to filtruje. Ono i v té Sýrii, i vnitř každého města, vnitř každé oblasti jsou vůdci. Oni se tady můžou dohodnout, ale když je taková ta válka tam, když tam vládne režim, oni nemůžou vystupovat, každý nemůže vystupovat veřejně. V oblastech, který ovládá režim, to je většina Sýrie, nemůžou vystupovat veřejně. No, takže ono to vedení tam existuje. Když to, co se snaží teďka udělat ta svobodná armáda, že se vytvořila část té severní Sýrie, ve které by mohla existovat, jak to bylo například v té Libii, v tom Benghazi, v tom východu, tak ono to tam určitě vedení bude. Ale já říkám, tady řekl kolega, nebude to jeden člověk, bude to nějaká rada, tak jak to bylo v Libii. Jo, tam tady. Se vlásil kolega předtím. Jo, tak na to odpovím, na tuto otázku. الدروز مشاركين بالثورة من أول نهار قامت فيه الثورة من أهم الشخصيات اللي موجودة كانت هي ريما فليحان. Když mluvíme o druzech, tak musím tady říct, že druzové už od první dne revoluce se zapojili do té revoluce. Dokonce jedna z nejznámějších osobností je slečna jménem Rima Flehan, jako umělkyně. Druz kamu naštín, mu bez bi Sueda, bi Manatoon, bez hne kan ilom našatil akbar bi Medine Dimashq bi Hadzata, u hne kanu min il muassisin la tanzimat, tansiqiyat li mavžude bi Šam. Druzové se nezapojovali jenom na to, že oni jejich hlavní oblast je na jihu Sýrie, Suajda, ale oni, velká část taky aktivistů z druzské menšiny vlastně žijou v Damašku a byli jedni z hlavních zakladatelů těch koordinačních skupin revoluce. النظام عم يحاول يلعب فيهم ويخوفهم والموضوع اللي صار بالسويدا صار انه حاول يخلق مدافعين من اهل السويدا نفسهم وانقسموا على بعضهم اهل السويدا صاروا العيال تنقسم على بعضها فاهل السويدا رفضوا هذا الشيء وما رضوا يشوفوه. Jako režim se snažil při začátku revoluce, aby tohle využil, jo? Tím, že to je menšina, takže se to stejně politiku, že jako zastrašovat tu menšinu od té většiny a dokonce uvnitř toho města Suajda, ve kterém vlastně se koncentruje ta náboženská menšina, dá se říct, zasadil takové rozdělení, že vlastně se začal jakoby vytvářet své vlastní skupiny, které podporují režim a začaly jakoby takový konflikt mezi rodinami, druzskými rodinami. Samozřejmě tohle nakonec bylo překonáno tím, že oni se nakonec dohodli, že do toho to takhle nebude. A dokonce, když bylo to město Dar'a, které je vedle Suajda na jihu Sýrie, když bylo obklíčeno na začátku revoluce, tak vlastně byli jedni z těch, kteří posílali humanitární pomoc do toho města. الجبهات اللي موجودة عنا بسوريا هي موجودة بالجنوب اللي هن جماعة درعا تماما الجيش الحر اللي هذا هلأ حاليا عم ينضم له عدد من الدروز بأعداد كبيرة. Dokonce jako jsou i v té jižní frontě, kde je ta svobodná armáda na tom jihu, kde je Dar'a a Suajda, tak i velká část té svobodné armády tvoří druzové. Díky. A ještě teďka byly tři dotazy, kolegyně. Dobrý den, bych měla dva dotazy. A ten první, jaké jsou požadavky opozice a jestli se ty požadavky
od začátku revoluce změnili. A vím, že ta opozice je roztříštěná, možná ta otázka bude naivní, ale proč si myslíte, že ta opozice je tak roztříštěná? A jestli ty požadavky jsou natolik odlišné, že to je ten důvod, proč spolu nemůže ta opozice mluvit? A jestli svržení prezidenta Asada a svobodné volby jsou to, po čem nejvíc voláte? A s tím taky souvisí, když my mluvíme v Evropě o demokracii, tak máme nějakou představu o tom, jak to tady funguje. Ale jestli, když třeba v Sýrii mluvíte o demokracii, jestli ta asociace je stejná, jestli vlastně ten váš model demokracie a ten, jak my to známe třeba z Česka, je stejný. A ta druhá otázka, jenom krátká, jakou formu zahraniční pomoci byste uvítali? Jestli by třeba nastal nějaký problém, kdyby Amerika se rozhodla pomoct Syřanům? Jestli nějaký druh té pomoci byste uvítali víc, anebo méně, anebo je prostě jenom cílem ukončit válku? Děkuju. Takže rozdrobenost opozice, a to byste si přáli, aby udělala nadrávaní společenství. Proč jsem se ptala na roztříštěnost opozice, proč je opozice tak roztříštěná v Sýrii, a pak v druhé otázce zhruba se ptala, co očekávají Syřané od mezinárodního společenství. Revoluce začala pro demokracie, svobodu a dignity. Důstojnost. Tyhle požadavky se nezměnily do teďka. Více krvi určitě dělá lidi více agresivní. Více krve dělá požadavky silnější. Ale ten hněv je vůči Bašara Asada přímo. A všichni vědí, že co, jakou práci udělal Bašar Asad ve společnosti. Demokracie, jestli chápeme v Syrii, jak se chápe v Evropě, že stará generace zažila demokracie v Syrii v 50. letech, o které Francouzi říkali, že nás překvapilo v 50. letech. Překvapila to Francouzi. A to neříkám, že lidi to chápou. Jsou lidi vzdělaní v Syrii, kteří úplně chápou, co znamená demokracie v tom slova smyslu, jak v Evropě seznamujete s demokracií. Jsou lidé možná, kteří myslí, že je to vláda většiny proti menšina. Takže vlastně, když zvítězí většina a diktuje své názory, tak by to mělo být takhle správně. Ale v politických sférách a ve všech písemnosti, které píšeme a šíříme v revoluci, dospěli jsme k tomu, že, nebo jsme našli, že opravdu ty normální lidé v horách a v malých vesničkách, když s nima mluvíme třeba o sektariánství, že prosím vás nezabijte alawité, když řekneme například, jo. Nechceme, aby se tohle nějak rozvíjelo, že to alawité jsou s režimem a že by se... Oni, o čem mluvíte nám říkají? Oni, co jsou na zemi, o čem to mluvíme? My jsme tady všichni Syřané. A tohle jako není žádný problém. Syrská politická sféra chce vytvořit demokratický stát, ve které je rozdělení mocností. Jo, a to je nejdůležitější věc. Když bude rozdělení mocností, když bude konstituce správně udělána, tak to všechny práva budou udržována a tím se už nic nestane. A Syřané nechtějí nikdy zpátky do totalitarismu. A jakýkoliv druh politika, která je totální, bude se bojovat proti ní. A kdo povstal proti Asada, povstane už proti nich kdokoliv na světě. Ohledně požadavky od začátek byly pomáhat ve svržení pana Asada. Pan Asad zase zašel až dál a svět se nějak nemohl rozhodnout, jakým způsobem. My jsme viděli příklad Libie, že když se udělá no-fly zóna, neletecká zóna a přestane se zbraně vozit do Sýrie, tak by nám pomohlo, aby jsme něco udělali. Teď k tomu požadavku bohužel potřebujeme ještě jednu požadavek, pomáhání v ozbrojení svobodné armády, aby mohla pokračovat ve své cestě. My nechceme žádné síly ze zahraničí.
My nechceme dvě věci. Nenechte letadla bombardovat města. Když letadla bombardují města, to je nelidské. To je všechno, co chceme. Nechceme pomoc. Zastavte, dělejte lidskost, kterou o ní mluvíte. Myslím jako mocnost. A dejte nám nějaké zbraně. To je všechno. Takže jenom zkrátce, takže je to humanitární pomoc plus zbraně, ale žádná intervence ne. Intervence zatím jako my ani nežádáme. My jsme žádali, řekli, že ne, tak my nežádáme. Dejte nám zbraně, my si to vyzradíme sami. Okay. Díky, tady ještě další dva dotazy kolega. Tak se nás opýtať, pokud máte také dvě poznámky, na to, co už bylo povedané. Prvá je týka se tých čísel, co jsme hovorili, že je majorita proti nějaké minoritě, ty cifry jste tam, myslím, tam hovorili 45% na 25%. Že to nie je možné, aby se nebylo nějak bránila ta menšina. Já myslím, že historie ponuka strašně veľa konfliktů, které vám tuto nějakou tezi narušají, kdyby to vojny Čečensku, ale moje následky, kdyby se naozaj ta nějaká menšina dokázala hrát strašně dlouho. To je jako chyba tak na okraj. Byla ta nějaká poznámka, byla to v té bezlandové zóny, proto se to nedá. A to porovnání s Libiou. Viděl to, že Libia je případ, co se týká nějakých vojenských vymožeností a proti letecké také obrany a proti vzdušné obrany štátu. Nikto si prostě nezoberie na to triko poslať tam do Libie lietadlá, stíhačky a nechať ich tam dostreliť tie veľkosti, čo majú tým zbroj, poslú zbraní, pohľadaní, sa ťapne na tým zbraní. Tak tu chce to stručne formulovať náš. Časne práci. Fajn, len tak, že by poslú za tú rukou. A práve toho Turecka by som sa zastavil trošku a výstroj. Vieme, že Turci dodávajú výstroj sýrskej, slobodnej sýrskej armáde. Ide o to, že v tureckých médiách sa nedávno objavili informácie o hladových cezhraničných prestreliek a nejakých tým poradným skúmaním tých granátov, ktoré dopadli na turecké územie, sa zistilo, že tie granáty pochádzali z tureckých zásob, ktoré boli dané práve v slobodnej sýrskej armáde. Na toto hovoríte, to by som rád počul a potom až potom. Ja už chcem ukončiť vaše dotazy, sú zajímavé, ale ešte tady musím dať historii. Takže děkujeme. Ja říkám, k tomu prvnímu případu, že existujú nejaké menšiny, ktoré by mohli bojovať. Možná to nikde existuje ve světě, ja si neříkám, že znám historii všech zemí, ale jako v Syrii tak naštěstí není. Naštěstí to tak není, jako v Syrii. Tak možná máte pravdu, že v některých případech, že se většina také to by mohla bránit nějak silně proti té většině, ale naštěstí v Syrii tak nic. Nebo naštěstí, že to není náboženství, čistě náboženská válka. To, co se týče toho Turecka, mě to je druhá otázka, která by byla Turecka nebo od toho? To se týče, to je bezdotatové zóny. Ono zase to je takové zase další záměr, která se často používá. Syrie má silnou protivzdušnou obranu a nevím co. Otázka, když máte silnou protivzdušnou obranu, třeba proč se střílela izraelské letadla, které vznikaly na Syrii celé léto. To není až tak pravda, oni mají možná nějaké menší počet nějaké lepší obrany, ale jako určitě to nic neznamená oproti té sily, co má na to. Takže jako zase to nějakým způsobem dává, protože mají tak silnou bezletovou obranu, letovou obranu, jako tomu nevěřím osobně. Kdyby chtěli něco změnit, tak třeba v Jugoslavii taky útočili, bombardovali týmy proti vzduchovou obranu. Takže když chtějí, tak oni zasáhnou. Není to věc o nějakých zbraní. Mají mnohem silnější zbraní, než aby jako, oni se mohli postavit syrské armády. Všechny věci, když se toho Turecka, tak jako já informace, co mám, tak aspoň, jak tenkrát byl ten, jak to zasáhlo tu tureckou vesnici, to bylo to 5 osob z jedné rodiny, tak tohle aspoň podle tureckého ministra zahraničí, tak podle toho, co zjistím, tak to byly syrské, nebo ruské, spíš, že to byly syrské armády. Jako neslyšel jsem o tom, možná se to někde objevilo v médiích, ale já jsem o tom neslyšel, já si myslím, že oni jako ta samotná armáda nebude se vlastně tím tureckým, dá se říct, jako on je ten Turecko chrání, dá se říct, tím způsobem. Pouští je přes hranice a tak nějak. Takže určitě by si to nedovolili tohle udělat. Jo? Takže to by bylo pro nich jako už se do rány. Kdyby na tady utoček, jako na tím. Takže když třeba by to chtěli hodit na režim, nebo tak nějak, ale jako to by byli trochu chytřejší a neházali ty turecké granáty. Vy máte, když to jsou to vyzbroje.
Ale mají syrské, oni si kupují, když se tady měli ty syrské armády, jo? To si kupují, takže jako oni mohli. Kdyby chtěli něco nastražit, tak by to nastražili možná potřeba. Třeba to bylo samotných tureckých médiích, jako to je nějaká masovací, nevím. No, já říkám, ale jako zase, turecké média, turecko. Oficiálně byl to syrská vláda, která se s tím zase. Turecká média, turecká. A to nebyl důležit, že to nebyl oficiálně. Ne, tady mi někdo ještě nikdy řekl, jo? Turecká média, Turecko dost je zainteresováno do toho konfliktu. A je velká část turecké opozice, tureckých lidí, která je proti tomu, proti té vládě, takže zase úplně jako věřit, neříkám, že jako, všechno je lež, ale zase turecká média, tak jako česká média, jako několik média, občas mají své cíle, které se snaží nějakým způsobem přijít informace, které podporují jejich politický postoj nebo postoj svých lidí. Takže jako zase budeme to brát, uvozovka, ty informace musíme dát tak nějak uvozovka. Ono tak informace je strašně moc a nečistý internet. Díky. A ještě se, asi, už to bude asi poslední dotaz, protože musíme skončit, což je teď. A dotaz? Já mám otázku, která možná o to, že to je zase všechno zpátky, ale dějte nám prosím vás jednu věc. Tak já si myslím, v té politické rovině, jste nám tady nechali otevřené otázky. Světové společenství, mezinárodní společenství nechce nějak moc konat. Proč? Nikdo na to neodpověděl. Každý odpověděl po kouskách, ale jako předali se to jako horký brambor, jak se říká česky. Jsou analytici, kteří mají tuto vlastně tézu takto, že syrská revoluce měla být jako poslední v arabském světě. Měli vyčkat Syřany, protože jinak bude je to stát hodně moc lidských životů. A ty analytici tvrdí, což bohužel zatím se potvrdilo, že ruské či čínské veto bude to nejlepší, co můžou darovat jako v západním zemi. Protože oni na to čekají, že oni chtějí vlastně zasahovat ve skutku. A teď zase oni získávají dvakrát. Jedno prostě, že to je veto, takže vetuje proti dobré věci. A druhá věc, že oni to nechtějí řešit, protože tam je horká věc a to je, že jeho vztah s Izraelem vedlejší. Gorenský vyšší. Jak je známo Asadovy režimy, nejenom tady ten režim, ale jeho otec, vlastně neudělal absolutně nic těch 30-40 let. A teď co, kdyby se to zase zvrhlo a dostali by se tam druzí, kteří jaksi nejsou pod kontrolou z dálky. A jak budeme řešit tady tu věc vlastně s Izraelem, Gorenské vyšší, protože na to je jasný mezinárodní právo Sýrie. Nemyslíte si, že jsme zase, nebo že šlápeme vedle, jak říkají ty analytici, že kdokoliv si myslí, že Čína a Rusko zastavilo ty rezoluce, šlápe vedle, a ve skutku, kdo nechce ty rezoluce projít, to byly spíš Spojené státy, Francie, Velká Británie, a to je kvůli tomu, že nechtějí teď, není čas na to, když ještě situace v Egyptu nejasná, nechtějí otevřít další frontu, jak to potom vyspořádat tady vůči izraelsko-palestinské otázce. Oni tvrdí, že kdokoliv z vás tak mluví, že šlápe naprosto vedle. Co říkáte? Tak jako já... Můžu. Jako já... Je to politická otázka. Z politických důvodů se má na to odpovědět politicky. No dobře, jako já nejsem politik, takže odpovím, co si myslím já, jo. Osobně. Jako já, bohužel, co jsem možná trochu říkal, možná trochu jinými slovy, možná to nebylo moc jasné, to, co jsem řekl, že tady někdo je, ty zahraniční mocnosti mají zájem o to, aby ten konflikt tam trval. Protože v okamžiku nechtějí, aby vyhrál Asad, protože tím by vyšel silný, nechtějí, aby vyhrála opozice, protože tím by vyšla silná opozice, která prorazila ten hrozný režim. Ale tím, že to bude pokračovat dál, tak vlastně nakonec časem bude tak oslabený stát, tak oslabený všechny strany, že si tam budou diktovat, co chtějí a budou si tam mít, koho chtějí. A to vlastně souvisí ale pak i s tou roztříštěnosti opozici. To úplně stejným způsobem. Každý se snaží, jakože jak tady říkal Khaled, že každý se snaží podporovat určitou část, určitou frakci, určitý směr a tím vlastně ten problém jenom se prodlužuje. Já bohužel, já říkám, nejsem zastáncem konspiračních teorií, ale bohužel v tomto konfliktu to trvá už 6 rok a půl, to je pořád vidět víc a víc, že fakt nikdo nechce zasáhnout, to, že někdo udělá, dá víto, někdo zase něco prohlašuje, je fakt jenom taková občas vypadá jen jako divadlo, který nakonec skrývá to, že nikdo nechce zasáhnout, takže chtějí, aby to pokračovalo dál. To je jako můj názor, já říkám, nejsem politik, takže neodpovídám politicky, ale
Já bych tomu ještě doplnil, ty americké zahraniční politice na Blízkém východě, ona možná je méně sofistikovaná, než by se možná kdo jako řekl, protože sice americká armáda a technologie a tak dále jsou na špičkové úrovni, ale třeba v podstatě ještě za studené války relativně třeba zpravodajská služba americká na Blízkém východě jakž tak fungovala, ale potom třeba s příchodem Clintona a tak dále de facto se to úplně rozložilo, takže v podstatě Američané tak trochu jako kdyby ztratili kontakt s realitou, protože tam vlastně neměli vůbec vlastní lidi. A já se tak taky trošku domnívám, že jsou malinko takhle trochu v podobné situaci dnes, že vlastně ani možná pořádně, samozřejmě musí něco říci, ale ve skutečnosti možná ani oni vlastně sami úplně neví právě, jak by si představovali tu situaci v Sýrii, jakým způsobem by to vlastně měli ovlivnit. To můžete třeba vidět i jako u Romneyho a u Obamy, u jejich vlastně názorech na ten syrský konflikt. A ještě potom druhá věc k těm Golanským výšinám, tam se toho dělo poměrně dost. Třeba v 90. letech v rámci těch mírových jednání, tam byly poměrně intenzivní jednání mezi Izraelem a Syrií a už to skutečně vypadalo, že to dospěje k nějakému zdárnému konci. Ten konflikt o ty Golany není zdaleka neřešitelný. Tam se předpokládalo, že tam bude, že v podstatě jako Golany budou navráceny Syrii, ale bude tam nějaká izraelská prostě stanice, nějaký radary a tak dále, ale de facto ten konflikt Golan není neřešitelný, na rozdíl třeba od západního břehu, který je vlastně ten konflikt daleko složitější. Tam spíš potom hráli zase nějaké roli, v podstatě, že tam tehdy hodně jednal o tom premiér izraelský Barak a pak tam byl vlastně velký tlak z vnitřku vlastně jeho strany. De facto to hodně zase potom ztroskotalo na té vnitropolitické situaci v Izraeli. Ale rozhodně tam byly velice intenzivní jednání a v jednu dobu to skutečně velice vypadalo, že i ten status Golanských výšin bude vyřešen, ale pak to samozřejmě všechno šlo k ledu. Takže jenom úplně v krátkosti. Já nevím, chcete ještě něco říct úplně na závěr? Na závěr jsme jenom poprosili všechny lidi, aby přemýšleli lidsky a snažili se dát třeba jednu minutu svého času pro lidi kolem světa. Nic víc. تخيلوا أن فقدت ابنة أو أب فقد عيلته كلياتها شو ممكن أن يكون ردة فعله أو شو هو الألم اللي موجود جواته هذا هو الشيء الشعب السوري اللي عم يعيشه حاولوا ما تحطوا حالكم محلا Chcete představit, jak v současnosti, co cítí syrský lid v současnosti, tak si to můžete představit otce, který ztratil celou svou rodinu, nebo dítě, které ztratilo celou svou rodinu. Tohle je to, co teďka většina Syřanů cítí. Každému se nikdo ztratil, nikdo umřel. Takže možná by stačilo, kdybyste se jenom na okamžik vcítili do kůže takového člověka. Jo. Já bych možná na závěr, to už neřeknu jako nějaký názor nebo slovo, jenom možná dodám to, co k tomu tady, co říkal Marek, nebo co říkal tady pan Hasan. Syrský lid, jak jsem říkal, 40 let existoval jeden vůdce, jeden člověk a nikdo nevěděl o tom, co si syrský lid myslí, co syrský lid chtěje, jaké jsou v něm názorové směry, co by si přál syrský lid. To, když se podíváte na jakoukoliv literaturu, tak to nikdo neobsažně. Každý mluví o syrské politice jako o politice režimu. A to byl možná jeden z hlavních důvodů, a já si myslím, že na začátku revoluce to platilo, co to říkal Marek, je fakt různé mocnosti, celý svět si nevěděl, co si má myslet pod tou revoluci. Protože nikdo nevěděl, není to jako v Egyptě, jako v Tunisku, kdy nějaké studie byly, kdy nějaký menší čas, nějaká trochu svoboda byla. Tam fakt nic takového neexistovalo. Nikdo nevěděl, co si, jak si Syřané myslí. A s tou revolucí vlastně se začal objevovat, zahraničí se začalo uvědomovat, jak ten syrský lid přemýšlí, co chce a co potřebuje, jaké je. A to je vlastně hlavní důvod, proč to taky trvalo, protože oni nechtějí jednat s nikým, koho neznají dobře a koho neví, že můžou dobře ovládnout. A Syrii teďka vlastně ten syrský lid se vlastně úplně znovu rodí, teďka vlastně to všechno vychází na jeho, každý jsou různé názorové směry, lidi přemýšlí různě, lidi začínají si uvědomovat, co chtějí a začínají to prosazovat. A to podle mě je dobrý. Jo. Samozřejmě možná to vypadá jako roztříštěnost, ale
Když se na to podíváte hlouběji, tak pravda je, že pak naopak to je ta dobrá cesta, kterou jdeme, že fakt ty lidi začínají mít vlastní názor, začají si spolčovat podle názoru, vplývají mají vlastní směry a podle mě tohle je ta dobrá cesta k té demokracii. Díky moc, takže já už to jenom uzavřu. Díky moc vám, že se zajímáte o Blízký východ. Víš, že to třeba i součástí vašeho studia, ale každopádně děkujeme. A taky velice děkujeme teda našim milým hostům. Ještě bych vás rád upozornil na stránky Syrská revoluce, které jsou i na Facebooku Syrská revoluce.cz, kde můžete sledovat vlastně různé vlastně zpravodajství, různé články, příspěvky, vlastně, které se týkají Sýrie a samozřejmě taky určitě taky to, že víte, co máte sledovat, jaký média, BBC, Jazeera, CNN a různé další vlastně zpravodajské portály, dodávají poměrně zajímavé zpravodajství, možná trošku na rozdíl od toho českého zpravodajství, které trošku pokulhává v mnoha oblastech, ale i tam se občas dají najít zajímavé věci. Takže každopádně díky vám, že jste přišli, díky taky za vaše dobré dotazy a doufám, že se tady zase sejdeme. Takže jako optimističtější situaci.